Ivan Nestával z týmu BC 4. Ivane, odehráli jste první zápas na Malmö Open proti Göteborgu. Jak bys to zhodnotil? Tak zhodnotil bych ho velice kladně. Hráli jsme na dvě vyrovnané pětky, což soupeř nehrál. Díky tomu si myslím, že jsme vyhráli, protože jsme fyzicky utahali. Chvíli jsme prohrávali, ale pak se právě ty naše dvě pětky podepsaly na výsledku a nakonec jsme to dotáhli do vítězného konce 5-3. Vy obhajujete vítězství a setkali jste se s Invalidos loni ve finále. Už porovnat nějak ty dva zápasy? Tak myslím si, že loni nám dali o něco víc zabrat. Letos si myslím, že jsme připravenější, šli jsme nahoru. Takže oproti loňsku si myslím, že to bylo lehčí, byť to je v hodně silnej soupeř. Gratuluju a přeju hodně štěstí zítra. Děkuji.